Lahni. Sadni. Lahni. Sadni. Tak. Lavú pac. Pravú. Tak. Pozdrav. Šikovka. Popros. Šikovka. A? Buď smutný. Šikovka. Zajsa. A teraz? Kde má panička kapočky? Dones kapočky. Dones kapočky. Tuto. Pusti. A sadni. Dobrý, šikovka. A kde máš loptičku? Chyť loptičku. Dones loptičku. Tuto. Pusti. Pusti. Sadni. Tak je dobrý. Poď sem. Sadni. A zostaň. Chyš loptičku. Dones. Tuto. Pusti. Pusti. Sadni. Tak. Buď smutný. Deni, zaj sa. Dobrý,